Věděli jste, že nechybělo málo a avokáda málem vyhynula? A to ještě předtím, než je stihli ochutnat první lidé. Umíte si představit svět bez avokáda? Pravda, někteří z vás ho v životě neměli a ani potom netouží. Já osobně ho mám velice rád ve spojení s pálivými jídly. Ale existují i tací, kteří jsou avokádoví blázni. Nechci na nikoho ukazovat, ale někteří lidé to možná až přehánějí. Ať už jde o avokádovou zmrzlinu, placky, dorty, grilované či smažené avokádo, avokádové masky nebo pivo, co je dost i na mě, je pak laté podávané v avokádu. Jedno je ale jasné, v nedávné minulosti chybělo jen málo a avokádo mohlo zmizet z povrchu zemského. Avokáda jsou plodem stromu hruškovce přelahodného. Český název vychází z tvaru plodů podobajících se právě hruškám. Plody jsou zařezovány mezi ovoce, správně jde o bobule. Hruškovec patří do čeledi vavřínovitých, kam patří třeba i skořicovník či bobkový list. Této rostlině se daří v subtropickém podnebí, dle odhadů pak původem pochází z místa současného Mexika a Guatemaly. Studie pak ukazují, že na těchto místech avokádo existoval již před 10 miliony lety. V této době přitom již několik set tisíc let žila obří zvířata, takzvaná megafauna. Takto jsou označováni tvorové, kteří měli v dospělosti přes 45 kilo. Na americké půdě to tak bylo například Glyptotherium, obří pásovec vážící až 2 tuny, nebo třeba gigantický lenochod Megatherium, který byl velký jako dnešní sloni a jako sloni i tolik vážil, přesně řečeno mohl mít až 6 tun. Rostliny však nemají moc kalorií a proto jich museli tito obří býložravci sežrat opravdu hodně. A v tom přichází na řadu avokádo, to je totiž skvělá jednohubka. Avokádo totiž na ovoce obsahuje obrovské množství tuku, čímž muselo být velice vyhledávanou součástí jídelníčku megafauny. Ti je však, na rozdíl od nás, neloupali, ale žrali v celku. U obřího lenochoda toto není problém, protože velká pecka jeho trávícímu traktu nedělala problém. Semeno tak mohlo být bez problému vyloučeno a v odhaduji, obří, kupě bobků, mělo skvělé podmínky pro klíčení a růst. Díky obřím býložravcům se pak mohlo avokádo skrze jejich střeva rozšířit dále do koutů Ameriky. Jenže z nějakých důvodů, které tu nebudu rozebírat, obří býložravci vymřeli a s nimi tak i jediná možnost stromu, jak rozptylovat svá semena. Zbylí tvorové však byli moc malí na to, aby semena dokázala projít jejich těly a odpadávání plodů pod mateřský strom také není dobrá strategie na přežití. V tuto chvíli tak nastala doba, kdy mohla avokáda vyhynout. Jedním důvodem, proč přežilo dodnes, mohou být dlouhožijící stromy, které se dožívají až 400 let. Mizející populace stromů však dokázala přežít dostatečně dlouho, dokud je neobjevil nový konzument, člověk. Rané populace lidí ze střední a jižní Ameriky tak kromě jiných rostlin začaly využívat i avokád. Nejstarší nález avokádové pecky pochází z jeskyně Koškatlan a datuje se asi 10 000 let nazpět. První kultivovatelé avokád tak byli zejména Olmékové a Májové. Díky již zmíněnému vysokému obsahu kalorií tak avokádo pravděpodobně přežilo a následně začalo být přenášeno na jiná místa k dalšímu pěstování, čímž přežil až do dnešních dnů. Tak toto je vše, přátelé, díky za zhlédnutí a díky za podporu v podobě lajků, odběrů nebo sdílení s kamarády. Mimochodem, při tvorbě tohoto videa mě zajímalo, co by se stalo, kdyby člověk spolkl celý avokádo, respektive to semeno. Myslíte, že kdyby se mu to v těle tak nějak zašmodrchalo? No to je jedno, čau.